Takže čau, já jsem Matěj a já vás vítám u dnešního videa. V dnešním videu bych se chtěl podívat na jezero Medard a na plány, které vlastně jakoby jezero Medard čekají, co se tam aktuálně děje a proč to většině lidí vadí. Tak jo, můžeme na to. První si musíme ujasnit pár věcí, pro ty, kteří absolutně neví, kde jezero Medard je a tak dále. Takže jdeme na to. Jezero Medard se nachází v Karlovarském kraji, v okrese Sokolov. Obklopuje města, jako jsou Habartov Sokolov, Svatava by tam měla být, a obec Bukovany. A vlastně ten problém je asi, bych řekl, z mé stránky, já budu jako říkat vlastní názor hlavně. Tak mýho vlastního názoru je největší problém v Bukovanech, protože když si to vezmeme v Sokolově, tak je co dělat, jo. Je tam park, člověk se může prostě někam projít a má kam se projít. To stejné je de facto v Habartově, ale v Bukovanech to tak úplně není. V Bukovanech se prostě může projít maximálně prostě po obci, ale člověka to za chvilku začne nudit, protože není tam prostě co dělat, jo. Dobře, můžete se hrát fotbal nebo prostě s kamarádem nebo takhle, ale ty, co se rádi prochází, sportujou nebo tak tady úplně využití zase tak úplně není. No a co ty lidi dělají, že jo? Jdou se projít na Medard, jenže vlastně teďko se tam už začíná rozjíždět vlastně rekonstrukce neboli předělávání jezera. Já vám dám do popisku videa nějaké příspěvky, abyste si to mohli ještě pročíst líp, pro ty, který by to zajímalo. A vlastně už se to plánuje jakou dobu, už popravdě to mělo být asi hotový snad, nevím. To bych vám kecal, to se nejsem jistý, ale hodně se to zpozdilo a vlastně, když už byly plány hotový nějaký a už se mělo začít stavět, tak v Sokolovský horní prý někdo zemřel, takže to se celý vynulovalo, reset, boom a vlastně je z toho nic. No a koncem března by se to mělo jako začít stavět, měla by tam být, mělo by se začít nějak cyklostezkou, která by se měla asfaltovat, měla by to být ta prostřední cesta, ale tak to úplně nemůžu popsat, protože to bude popsat těžko pro ty, co tím neznají ten Medard a vlastně prostředí toho Medardu, takže to vám úplně popisovat nebudu. Spíš se pojďme zaměřit na plány, které ten Medard čekají a vlastně co tam chtějí udělat. Vlastně já tady mám vyhledaný na internetu a když to tak řeknu, tak letos v červnu, nebo letos, kdy to bylo vůbec zveřejněný, pardon, tady to není, jo, je 2025, takže v červnu 2025 byla vypsána veřejná zakázka na zhotovitele multifunkční 13 km stezky pro pěší, cyklisty i bruslaře, a díky které se oblast lidem zpřístupní. Zatím šlo projít pro obvodu jezera jen pro prašných cestách, přírodních stezkách a vyšlapaných chodníčcích. Takže vlastně celý jezero Medard a celý jakoby cesty tak jsou písčité a oni chtějí asfaltovat. Vlastně teď je to teď co plánuju, tak je cyklostezka, později celé město, ale k tomu se postupně dostaneme. Plány mají velké, to je jasný, to už víme, většina. V rámci infrastruktury budou pro návštěvníky také vybudovaná odstavná parkoviště, naučné stezky, seznamující turisty z historií, klimatickou změnou a ochranou biodiverzity, infocentrum a samozřejmě zbytná sociální zařízení. Do budoucna ale projekt počítá s velkorysejšími plány, takže tady píšou, jo, já jestli vám to vadí, že to čtu, tak na to nekoukejte, jo, ale prostě čtu to a mám to aktuálně. Takže tak, doufám, že vám to teda nevadí. Nicméně,
Plánujou sportovně relaxační zóny, také přístav tam plánujou a vlastně, aspoň jsem slyšel, párník, který bude po jezeře jezdit, ale to jsou jenom všechno vize. Takže asi tak, no. Město na vodě s moderní promenádou, místem na koupání a pestrou škálou bytů, včetně plovoucího bydlení. Dominantou se stane moderní budova se základy položenými zhruba 16 metrů pod hladinou jezera. Úplně hotovo by mělo být sice až za 20 let, první změny by ale měly být patrné již za rok a půl. Lidé nebo příroda? Okolí jezera Medard je obrovskou příležitostí pro rozvoj celého Karlovarského kraje. Jiná zatopená jezera, jako například Milada v Ústeckém kraji, byla vždy řešena především pohledem krajinářské architektury a jako místo k rekreaci. Na to samozřejmě myslíme také. Uvědomujeme si ale, že vyvážená kulturní krajina přináší nový život do lokality, který Sokolovsko potřebuje, představil projekt architekt vítězného ateliéru A8000 Martin Krauper. Tak nevím, jestli to čtu dobře to příjmení, ale snad jo. Tak se mu omlouvám, jestli tohleto video uvidí. Vlastně ne všichni s projektem souhlasí. Na sociálních sítích se ozývají hlasy pro ponechání okolí jezera v udržovaném přírodním stavu. Je tady citát nebo recitace. Já myslím, že ideální by bylo nechat to, jak je to teď. Proč nutně potřebujeme něco betonovat, zastavět? Tady bych to nechala na přírodě. Medard je skvělý, protože je bez davu turistů, napsala jedna z diskutujících na Facebooku. A vlastně, pro ty, co neví, tak na jezeře Medard se správně koupat nesmí. Přesto to lidi dělají a vlastně většina teda jenom jako na břehu, jo, že vlastně jako nejdou úplně do dálí. Že se koupat a plavat jako třeba na Michalu v Sokolově nebo takhle. Prostě jo, takže, ale nemá se to dělat a prostě plavat tam nesmí a to z bezpečnostních důvodů. Protože tady to tak píšou, že ať se rozhodnete navštívit jezero už nyní, nebo si počkáte na opravená parkoviště a cyklostezky, mějte na paměti, že ačkoliv neobyčejně čistá voda láká ke koupání, není to příliš bezpečné a je to přímo zakázáno. Před 2 lety zde utonul 16letý mladík a minulý rok na jezeře museli zastavovat záchranáři. Takže tady ten článek, pokud by to někoho zajímalo, dám taky do popisku videa, neboli prostě nějaký články vám tam dám, protože se by to zajímalo a my jdeme dál. Proč to vlastně lidem vadí, jsme si nějak řekli, takže vadí jim to kvůli tomu sportu, no prostě. No, procházení, kam už vlastně teď dali značky, zákaz vstupu, stavba povolena nebo tak něco, že už prostě začínají stavět a si vlastně dáme pozor, no, že tam už začínají stavět. A vlastně těžko říct, jo, jestli ten Medard zavřou pro tu stavbu úplně, nebo jenom její část vždycky, což já si myslím, že by bylo lepší, aby udělali jenom tu část, aby tam ty lidi, nebo my jsme tam mohli stále procházet, ale jak to mají v plánu, to nevím. Jsou 2 vize vlastně, jak jsem mi teď říkal, jo. Buď to zavřou celý, anebo jenom část. To se asi budeme se nechat překvapit, každopádně, jak říkám, doufám, že prostě jenom tu část vždycky, no, aby jsme se mohli dál procházet. Nebo případně jet na kole do Sokolova, jo, to je další věc, prostě cyklisti tam jezdí do Sokolova, takže a zpět. Takže vlastně je to taková zkratka a pohodlnější cesta určitě než po silnici, i když po té silnici se to taky dá, ale prostě není to ono. Člověk si to na tom Medardu i líp užije. Takže tak, co bych tomu asi řekl, já si myslím, že na moje první dlouhý video nebo delší video to stačí, těch 9 minut, no 10 minut natáčím už. Takže určitě budu rád za zpětnou vazbu, komentáře, lajky a těším se u dalšího videa. Mějte se, čau čau.